Mamma! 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 Mam
Prosím, na zdraví. Thank you.
Oh, hey!
Let's go.
2000.
Kamzenka. Dva tisíce. Vnuk. Dva tisíce. Vnučka od nula. 400 korun. Synovec. Marek. 1000 korun. Další synovec. Zdenek. 1000 korun. Jo, dcera. Kolik má? 500. Sestra Iveta, manželka moje, 5000. Druhá sestra Marina, 1000. Nikola. 1000. Silovec. Pepi. 1000. Motor 2000. Od nevěstí babina 500. Strejda od nevěstí 1000. Teta. Tisíc. Hladíček. Hladíček, bratranec. 5000.
Silovec. 1000. Deka, Synovec. Synovec. 1000. Sestřenice s dětskama. Sestřenice s dětskama. 1000. Yeah.
Ještě jednou za to. A jdeme na to. A buďte na chvíličku, na dvě minutky, buďte ticho. Já vám někoho představím, jo? Nebo vy nevíte, kdo je kdo, jo? Teď vám připomenu. Mojeho syna, já mám dva syny. A já vám teď ukážu dalšího syna od moje ženy, která mi zemřela, který přišel z kriminálu. Jo, teď vám ho představím, až každý víte, kdo to je. Pozorně! Tady to je Kamil, až víte, kdo to je. Vy jste moje rodina celá, ho neznáte, tak si ho pamatujte. Je vám to jasné? Jo! Ne, abyste mu ublížili někdo, nebo tohle. Ublížili někdo, já vás zabiju, přistáhám. Nesmíte mu nikdo oblížit, je vám to jasně? To je můj syn, tak jak je to. Lolo, tak jak je to. Kuli, to je můj syn, je vám to jasně? A když vám řekne, se mu mě Kamil, jo, tak věděte, že to je můj, že to je můj syn, je vám to jasně? A teď odkáží vidíte. Podívejte se. Pojďte se a teď ho vidíte každý. Od moje ženy, která mi zemřela. Kterou jsem miloval moc. Volí mě srdíčko, volí mě všechno. Já vím, že to, ale hlavně, a říká Bůh zdraví, a říká Bůh daleku zem, jo. A baba, všechny vás mám rád, co tady jste. Já vás všechny miluju, přísahám a zemřu tak, jak moje žena odešla. Já vás tady všech miluju, kolik vás tu je a budu vás milovat pořád. Já nejsem takový, aby který chce tohle. Já ti řeknu, že někoho miluju a někoho mám rád, tak co člověka. Třeba například Bohuša, jo, Bohuš, to není Bohuš to, ale to je můj bratr, může přes... Bohuš, pojď! Tak, a víte, co vám řeknu? To není, on je mnoho moc roku je mladší než já, ale to není můj... Tohle, nějaký tahle, nebo to, ale je to můj. A budu ho mít rád, pokud já budu žít a budu ho milovat. Jo, a miluju všechny vás, co mi vás tady děje. Je, tady to je můj, tady to byl od mojho syna, od mojho, to byl kamarád. Přitom mu zemřela teta. Thank you.